Tak, nyní bych vám ukázal, jak se nastavují v menu důležité položky. Nejdůležitější věc je, jak se dostáváme do menu. Do menu se dostávám dvojklikem, kdy jednou zmačknu tlačítko teploty, aby se mi rozblikala ta nastavená teplota, a pak zmačknu tlačítko světel. Teď už jsem v menu a můžu si tady nastavovat teplotní rozsah. Když zmačknu tlačítko teploty, tak jsem si změnil rozsah šipka nahoru, čili velký rozsah teplot. To znamená, že si teploty můžu nastavovat od 26 stupňů do 40. A nebo když dám zase tlačítko teploty, protože tím měním ty rozsahy, tak dám range šipka dolů, čili nízký rozsah teplot od 10 do 36. Jakmile udělám nějakou změnu, tak to potřebuji potvrdit tlačítkem světel. A tím pádem jsem si tu změnu uložil a vyskočilo mi to zpátky do základního displeje. Tak to jsou rozsahy teplot. Pak máme režimy ohřevu. Máme režim ready anebo rest. Režim ready znamená, že výřivka nebo SwimSpa nám udržuje nastavenou teplotu kdykoliv. Máme ji pořád ready k používání. Což znamená, že si dohřívá non-stop. Nebo máme pak druhý režim rest, alias ekonomický. To znamená, že ona topení zapne jenom když běží filtrace. Což znamená, že když mám třeba filtraci nastavenou na 2 hodiny denně, tak ona bude topit jenom 2 hodiny denně, ať se natopí nebo nenatopí. Vždycky se pak to topení vypne. To je takový režim, který používáme, když třeba ve svém směrové výřivce nejsme 3 týdny, 4 týdny a déle, tak má smysl jí přepnout do režimu rest. A to přepínání funguje tak, že opět jdu do menu, čili zmačknu tlačítko teploty a pak tlačítko světel. A teď, abych se dostal na další položku, tak zmačknu opět tlačítko světel a už jsem tady v tom módu. Vidíte, že nám dole bliká ready, takže teplotou můžu změnit na rest, potvrdím světlama a vidíte, že se nám hned vyplo topení a ona se nám za chvíli celá vypne. A máme teda nastavenou rest, ready, range. A další položka, čili třetí položka, mačkám furt světla, tak je set time, nastavení času. Když chci pak něco tady té položce dělat, tak opět jdu druhé tlačítko na teplotu a už můžu nastavovat hodiny, takže si třeba nastavíme na 8. Tlačítkem světel přeskočím na minuty, můžu si nastavit třeba 8:50, tlačítkem světlem uložím a teď mám nastavenou aktuální teplotu, čili SwimSpa teďkon ví, kolik je hodin, protože vždycky, když se vypne jistič, když vypnete přívod elektriky do SwimSpy nebo do výřivky, tak se hodiny resetujou a je potřeba si je nastavit znova. Tak, další položkou v menu, opět jdu do menu tlačítkem temp a světla. Tady bych si nastavoval rozsahy, čili ty range, tady bych si nastavoval ready nebo rest. Tady mám další položka je set time, čili nastavení času. Třetí nebo čtvrtá položka je flip. Tam, když teď zmačknu tlačítko temp, tak se mi otočí akorát display. Opět teď musím potvrdit, čili mi to vyskočí zpátky na úvodní obrazovku, takže jdu zpátky do menu. Opět si to proklikám tlačítkem světel, flip, lock. Tady je to položka, kde si můžu uzamykat displej, k tomu si dáme zvláštní video. Položka hold, když ji dám, tak ta znamená, že se mi na hodinu vypnou veškeré motory, veškerá elektronika SwimSpy, čili se mi nerozeběhne. Je to určitá funkce, když by někdo si chtěl dělat servis nebo něco takového. Takže teď mi to píše holding for 60 minut. Opět jsem to tlačítkem teď na tu funkci hold vypnul. Tak a jdu do další položky. Mod, čas, flip, lock, hold. A už si tady pak máme funkce filtrace, nastavování filtrací, 1 nebo 2, těm se dostaneme v dalším videu. Pak už je další funkce preferencí, to už jsou pak nastavování ty stupně Celsia, Fahrenheita a utilities, to už jsou pak různý hlášky, chybový a tak dále.
Takže to je základní menu, takhle se s ním proklikáváme, nejdůležitější je ten dvojklik, nejdřív teplota, pak světla a tím se do toho menu dostaneme a můžeme si rovnou tady ještě třeba v módu nastavit náš režim ready a je to.